Hezký den, zdravím vás jménem festivalu Slunovrat, který teďka v tuhle chvíli, pokud se nepletu, vstoupil právě do své poloviny 11. ročníku a my máme před sebou jedno z dalších, věřím, že velmi inspirativních setkání. Začneme trošku méně tradičně. Chirurgové znají termín, kterému se říká fantomová bolest. Ten termín označuje situaci, kdy pacienta, kterému museli amputovat končetinu, ta končetina, kterou už nemá, strašně bolí. A bolí ho nejenom silně, ale bolí ho často taky velmi dlouho. A my se dnes budeme bavit rovnou o celém fantomovém městě. Městě, které přestože už několik desetiletí neexistuje, tak jeho původní obyvatelé a často i jejich potomky stále bolí, stále něčím trápí. Budeme se bavit o městě, které bylo obětováno ve jménu lepších zítřků, které tam ovšem nikdy nenastaly. Budeme se bavit o městě, ze kterého zůstal pouze kostel, respektive šikmý kostel. Autorka ságy s tímto názvem v jednom rozhovoru řekla, že třetí díl její trilogie je ten nejdůležitější, protože tam zazní přesně to, kvůli čemu se před 8 lety pustila do práce. Hostem festivalu Slunovrat je Karin Lednická. Dobré odpoledne. Třetí díl té trilogie začíná příběhem Halky. Příběhem, který je velmi těžký, velmi krutý. Musím se přiznat, že se mi ho četlo velmi těžce. Pro připomenutí, Halka byla znásilněná sovětským vojákem a je v jiném stavu. A s tou hrůzou, se kterou se musí vypořádávat sama, protože se nemá komu svěřit. A náhle se z jakéhosi statistického údaje, že po válce bylo znásilněno tolik a tolik žen ruskými vojáky, stává příběh, který vás sice krutým způsobem, ale osloví. Není to statistická položka v učebnicích dějepisu, ale je to konkrétní lidský těžký život. Halka v té první části říká větu: nevyřčená pravda je vlastně lež. Není to vlastně jakýsi leitmotiv, který by se mohl vepsat do tvých knížek? Je to to sdělení, které si chtěla přinést? No, vlastně ano, okliku. Já se potom vrátím k té Halce, ale teď v té obecné rovině ono opravdu, ten příběh Staré Karviné můžeme vidět i tak, že je to vlastně úplně ukradený příběh, že někdo začal psát nebo vykládat příběh úplně jiný, nebo ho začal úplně zamlčovat, což je vlastně analogie k té větě. Když začneme předstírat, že se tady vlastně vůbec nic nestalo, tak popíráme to, co se tam stalo. Jo, to je ta Halčina věta. A myslím si, že i takhle by se dal ten příběh popsat. Ale k té Halce, vlastně ty už si to řekl, protože mě mnohokrát napadá, a nebyl to jenom případ Halky a toho, s čím se musela vypořádávat, ale ten problém vnímám častokrát, když jsem v archivu a vidím tam něco, co se stalo, a potom vidím, jak to bývá zpracováváno ve vědecké literatuře nebo třeba i lehce popularizační, tak tam ten lidský element, ta etika, ta morálka, ta psychologie, ta sociologie, tyhle ty věci, to tam velmi často absentuje. A já právě, když jsem přemýšlela, jaká bude linka přechodu z války do těch mírových časů, které byly všechno jenom neklidné, tak jsem si říkala, že tohle tady chybět nemůže, protože já jsem si k tomu nastudovala teda docela dost materiálu a většinou to bylo přesně tak, jak řekl Ivo. Byla tam tabulka, byly tam nějaké údaje o tom, jak to sílilo směrem k Berlínu, tady tenhle ten jev, ale já jsem říkala, a kde jsou ty ženský? Jo, proč nikoho nezajímají ty lidské osudy? Kde jsou ti jejich manžele, kde jsou ty děti? Co se dělo s těmi lidmi po válce? Jak to ovlivnilo jejich další život? Jestliže ta žena byla vdaná a ten muž to věděl, jak to ovlivnilo jejich vztah a tak dále, těch niancí je tam strašně moc a já jsem teda stvárnila jenom jednu z nich, pochopitelně, protože více už by bylo hodně, ale příběh hluboce věřící katolické čisté duše, která se chystá vdát a teď se jí stane tady tohleto. To je premisa velmi dramatická už sama o sobě a to, že vlastně Halka si řekne, že to ponese sama, protože se snaží být statečná a teprve postupem času v jednotlivých krocích necháme projet MHD.
teprve potom v jednotlivých krocích vlastně zjišťuje, jak tlustý bič si na sebe upletla. A vlastně si s tím vůbec neví rady. A to jsou ty následky války, které málo kdy se v těch oficiálních historických publikacích objevují. Tady v tomhletom. Ten člověk v tom není. A já se snažím do toho člověka zpátky vracet. Tak. My si na Slunovrat často a rádi zveme, ať už autory literatury anebo historiky, kteří se věnují době nesvobody, především době komunistické nadvlády. Namátkou měli jsme tady Petra Blažka, Čuňase, Františka Stárka nebo Luďka Navaruloni. Ty jsi se v archivu hodně věnovala období, už to tady nastínila, že to bylo všechno možné jenom neklidné časy, období od roku 45 po konci války do roku 48. Ta doba se vnímá jako jakási doba svobody, nicméně čím dál tím více archivních pramenů ukazuje, na jak kluském břehu už jsme byli. Jak už vlastně jsme byli v područí toho totalitního státu, který se chystal v roce 48 nastoupit. Ty konec konců píšeš o tom, jak jsme museli odmítnout Marshallův plán a jedna svých hrdinek najednou nemá ani finance, ani materiální pomoc na to, aby pomáhala potřebným. Nepřekvapilo tě při studiu těch materiálů, že bylo jednoznačně vidět, že už jsme na nějaké špatné cestě a že třeba to nevidělo tolik lidí, aby tomu byli schopni zabránit, že jsme nebyli schopni se tomu zepřít? No, to je taky docela zajímavá věc, protože člověk, když se věnuje zpracovávání jakéhosi historického tématu, tak si musí absolutně zakázat, no, odříznout se od vlastního vědomí toho, co bylo potom. Protože my samozřejmě můžeme být chytří a vidět všechny ty varovné signály a říkat, hele, to je ten okamžik, kdy se začíná dít něco, co se vám později nebude líbit, jenomže ti lidé to nevěděli. Oni nevěděli, jak to bylo dál a dokonce ani mnozí nevěděli, co bylo předtím, protože ten příklad toho Vojtka, já mám opravdu pochopení pro 25 a 20 letého kluka, který v roce 1945 bytostně přesvědčený, že toto je ta cesta, vstupuje do komunistické strany. Já mu rozumím, protože on nevěděl vůbec nic o stalinských čistkách, neměl se to odkud dozvědět. Vůbec nevěděl, že on bude ten, koho vlastně podvedou nejvíce, že ten jeho entuziasmus vlastně zneužijí a že je otázka jenom několika let, než bude fatálně rozčarován. Takže ano, já v těch archivních materiálech samozřejmě vidím ty náznaky toho, co se děje, vidím, co znamená, když třeba například je zaražen účast na Marshallově plánu, vím, co bude následovat, vím, že bude následovat bratrská pomoc Sovětského svazu a bude prezentována v médiích, nebo tehdy v novinách, teda a v rozhlase, takže jediný Sovětský svaz nám pomohl a samozřejmě už tam nezazní to, my jsme odmítli Marshallův plán, ale to víme my, oni to nevěděli. Takže to je, na to je třeba dávat si velký pozor. No. Po bitvě každý umí být generál, že jo? Několik tezí. Ostravsko, Karvinsko bylo vždycky rudé. Byly to od nepaměti regiony, kde měla komunistická strana velkou sílu. Jenom díky podpoře dělníků z tehdejšího Moravskoslezského kraje, Severomoravského kraje tehdejšího. No se to měnilo, a ještě předtím Ostravského. Ostravského, jo. No. Tak jenom díky podpoře dělníků z tohoto regionu mohl proběhnout tak hladce, nekrvavě, bezbolestně vítězný únor. To všechno jsou teze, které se v tvých knihách nedočteme, ale naopak je tam zmínka o takzvaných bílých lístcích, která tyhle ty předchozí teze poměrně silně problematizuje. Ty jsi asi neměla prostor tu problematiku těch bílých lístků v knížce více rozvinout, ale myslím si, že to je věc zajímavá, tak možná teďka proto máme chvilku. No, já jedna z... Jeden z cílů, které jsem si vlastně kladla při psaní celé té trilogie a zejména třetího dílu, bylo demystizovat ten region, který trpí mnoha stigmaty a mýty a já nevím, nánosy všelijakých lží a nesmyslů. A takové to černá země, rudý kraj, ono to prostě není pravda. A já jsem tam tomu věnovala určitou pasáž, protože... ale zjevně nedostatečně, takže já bych to teď doplnila, tuhletu pasáž, protože bílé lístky se objevily už ve volbách v 46. roce. V 48. zůstaly a bylo to vlastně jediný způsob, jak mohli lidé říct, hele, tohle se mi nelíbí, já s tím moc nesouhlasím. A
Myslím si, že pro zhodnocení toho, jak který region se stavěl tomu nastupujícímu režimu, jaká tam byla míra nevole vůči němu, tak jsou právě bílé lístky. Ani ne tak ten volební výsledek, protože ten byl mnohdy ovlivňován, třeba konkrétně na Těšínsku byl velmi zásadně ovlivněn národnostní otázkou. Takže je to zkreslené i třeba tady tímhletím, ale ty bílé lístky, to je něco, co vlastně bylo ovlivněno jenom rozhodnutím každého jednotlivce. No a tady se dostáváme do toho, když poměříme procento bílých lístků, které odevzdali na Kladně a v Karviné, což jsou dvě srovnatelné lokality, tedy relativně stejně velké město, které je velmi průmyslové, je vlastně čistě průmyslové, tak ten poměr byl 10:1. Míněno tak, že Kladno bylo 10krát rudější než Karviná. Stejně tak to srovnání Prahy a Ostravy, které si myslím, že taky můžeme použít, tak zase Praha byla 3krát rudější než Ostrava. Takže ta teze o tom, jak ten region byl odjakživa rudorudý, tady opravdu kulhá. Tady tohleto je něco, co začalo až v 70. letech a to myslím nástup soudruha Mamuly a všechno, co s tím souviselo, tak to už zasáhlo i Opavu, to už jste taky doma i vy. Jo, ale ten začátek byl opravdu odlišný a spíše bych řekla, jak třeba ti, kteří z vás už to četli, tak vědí, že míra rezistence vůči komunistickému režimu byla zrovna ve Staré Karvině, až bych řekla bezprecedentní, protože to, co si v uvozovkách dovolili Karviňáci vůči tomu režimu v první polovině 50. let, tak to si nedovolil nikdy nikdo jinde. Třetí díl tvé trilogie taky zaznamenává přerod, přeměnu toho starého Havíře, který sice dře jako mezek od rána až do večera, ale má svoji stavovskou čest, ke které například patří i jasná povinnost toho, že když se jeho kamarád dostane třeba při závalu do problémů, tak bude riskovat vlastní život, aby ho zachránil, protože jednoznačně očekává, že totéž by se stalo v případě, kdyby ten ohrožený člověk byl on. Nicméně po roce 48 si komunističtí ideologové vybrali toho Havíře, aby z něho udělali horníka, který byl takový zářný budovatel těch komunistických zítřků. On byl ten, který trhá ty rekordy, abychom dospěli k těm zářným zítřkům ve spojení se Sovětským svazem co nejrychleji. Podařilo se udělat ze všech Havířů horníky, nebo ne? Ty jsi s řadou z nich hovořila, dá se to nějak definovat? No, ono je to komplikované, není na to jednoznačná odpověď, jako ano nebo ne. Ono totiž, já si tady dovolím kratinký historický exkurs o několik století zpátky, ono totiž to bylo tak, že Havíř byl ten, třeba ve středověku, kdo něco dobýval, tedy nějakou horninu nebo prostě něco, zatímco horník byl ten, kdo mu tu práci dával, to znamená vlastník toho, kde se něco těžilo, nebo provozovatel těch kutacích práv a tak dále. A jsme v době, kdy se lid stává vlastníkem všeho, takže se přehazuje to znamínko toho, kdo je nahoře a kdo je dole, a proto ta inklinace k tomu horníkovi, a ten Havíř nám úplně ustupuje. A v tom je vlastně tady tenhle ten rozdíl, protože opravdu být starý Havíř ještě i třeba v 60. letech, to pořád znamenalo, že to je člověk, který zažil ty časy před nástupem komunismu, to znamená, že měl zažité jakési metody práce, absolutní respekt ke všem těm pravidlům, která tehdy platila. No a začalo se to rozmělňovat už vlastně v roce 46. On tam ten 48. zase nebyl takový milník jako někde jinde, protože to rozhodnutí padlo v srpnu 1946 v Karviné. Přijeli to říct například pánové Gottwald, Aneška Hodinová, Spurná a Zdeněk Nejedlý a celá tady tahleta skupina lidí, takže tam ten proces začal trošku dříve a ta stavovská čest, to všechno, na co byli ti lidé tak hrdí, se začalo rozmělňovat a vlastně ředit příchodem spousty brigádníků nebo lidí, kteří přicházeli do toho regionu za trest, takzvaně vyčistit si kádrový posudek, a nebo ještě později do pomocných technických praporů. A ne všichni si tady tahle ta pravidla osvojili, zejména prostě ti, kteří se zdrželi jenom chvilku, tak dělali spíše, teď budu citovat, bordel než robotu.
a tam samozřejmě tohleto pravidlo dostávalo na frak. Ono se to potom nějakým způsobem přesublimovalo, protože to pravidlo nesmíš ohrozit jiného havíře nebo horníka na životě a pokud je sám v ohrožení života, musíš ho zachránit, tak tohleto se zachovalo, protože bez toho by to nemohlo ten provoz vůbec fungovat, ale posunulo se to trošku někam jinam. Já si v tom kontextu přece jenom neodpustím, abych tě nepožádal o to, aby si i tady našim divákům řekla jednu historku, kterou si mě vyprávěla, která se do té knihy nedostala z 60. let a která ilustruje to, jak pod tím nátěrem toho horníka přece jenom občas tak potutelně vybublal ten havíř. Ta historka se týká návštěvy první kosmonautky Valentiny Těrškovové, jestli tě můžu poprosit. Jo, to je moje jedna z nejvděčnějších historik. Ono šlo o to, že já jsem vypozorovala, že ono to platilo vlastně ve všech zemích komunistického bloku, protože všechny ty režimy potřebovaly, byly velmi energeticky náročné a stály na těžkém průmyslu do značné míry, takže toho uhlí potřebovali hodně a ten havíř ho musel narubat, nebo ten horník ho musel narubat, takže oni vlastně i třeba v Sovětském svazu byli tak trochu hájenou skupinou, která mohla piskovat více než všichni ostatní, protože byli zapotřebí. Jo? Třeba jako příklad, než přejdu k Valentině, vy z vás, kteří jste viděli třeba Černobyl, ten dokument, který byl, tu minisérii, tak vzpomeňte si na tu scénu s těmi havíři. Nebo s těmi horníky, to je, já nevím, jak oni se nazývali, kde oni vlastně tomu ministrovi takhle ťapou tou špinavou za uhelnatělou rukou, to by si žádná jiná profese nedovolila a jim to prošlo. No a teď k té historce, kterou nastínil Ivo, když Valentina Těrškovová vyletěla do kosmu, pobyla tam a potom přiletěla zpátky a protože byla první kosmonautka, tak jela na spanilou jízdu po socialistickém Československu, aby teda zvěstovala to, že jsme zase před tím západem. No a jedna z jejich štací byla samozřejmě Ostrava. No a tam je vzali na šachtu, konkrétně na důl Michal. A teď si představte, jak oni stojí na tom náraží, to znamená na tom místě, kde ty klece vyjíždějí, ať už s lidmi nebo s uhlím, prostě to je to místo, odkud vyjíždějí. No a tam stojí ty delegace, stojí tam ta Valentina, stojí tam ti lidé z STB, z toho velmi pravděpodobně KGB, dá se to předpokládat. A vyjede ten vozík a na něm je křídou napsáno Valentino, ukaž kozu, přirubeme 20 vozů. A teď si představte tu konsternaci té STB, KGB, všichni jsou z toho na nervy, Valentina je zděšená a ptá se, što takuje? Ten, který zachoval nejchladnější hlavu, taky řekl, že to je zdravice pracujícího lidu. A v tom okamžiku už chlapi odlifrovali ten vůzek pryč a někdo to smyl. No a potom samozřejmě velké vyšetřování. Kdo to byl, kdo to udělal, kdo to vyvezl, jo? Protože to muselo přejít přeci několik rukou. No a to, proč jsme o tom mluvili, ta solidarita byla taková, že navzdory všem výhruškám, jakože bude po prémiích a po, já nevím, co všechno, prostě, tak ti chlapi drželi při sobě a nikdy se nepřišlo na to, kdo to udělal, přestože tohle to byl opravdu docela dost velký průšvih. Takže tohle to je ta solidarita, stavovská čest, tak jak vypadala v šedesátkách. Ty jsi ve třetím díle Šikmého kostela vystavila pomník celé řadě konkrétním lidem, kteří už se vlastně po druhé ztráceli v zapomnění. Poprvé k tomu odsoudila komunistická cenzora a po druhé my tím, že jsme se o ně příliš nezajímali nebo vůbec jsme se o ně nezajímali a povolala, on by vlastně stál za samostatnou besedu vlastně příběh každého z nich. My na to nemáme prostor, ale přece jenom u jednoho nebo u dvou bychom se mohli zastavit. Tím prvním je odpudivá postava Drahomíra Koldera. Pamětníci si vzpomenou, on byl jeden z těch, kdo podepsal zvací dopis, na základě kterého k nám přijela vojska Varšavské smlouvy v roce 68. A Drahomír Kolder, pamětníci si taky možná vzpomenou, že v tom 68. se v Ostravě psalo na zdi vápnem Kolder robí bordel. Máme po druhé ten termín navíc tady. Já se chci zeptat, nakolik se dalo o tomto člověku v archive najít nějaké něco zajímavého? Kolik o něm je zachováno materiálu? No to je strašně zajímavý, protože Drahomír Kolder
On byl synek z Ostravy, z Hrušova, a ve 14 letech nastoupil na důl Doubrava, jo, což je vlastně Orlová, abychom si to usadili nějak do prostoru. No a ten udělal opravdu zářnou kariéru. To byl jeden z těch, který v necelých 20 letech v roce 45 nastoupil do KSČ a během několika let byl špička. On přesto, že měl jenom základní školu a manuální praxi na šachtě, tak kolem 25 už byl jednou z nejvlivnějších postav, pokud jde o průmysl tady v tomhletom regionu, což je poměrně dost děsivé. No a ten jeho vliv byl, já bych řekla, že to byl velmi, nevím, jestli to k němu sedí, ale autokrat, byl to někdo každopádně, kdo vzbuzoval velký strach, byl to člověk, který morálku nepotkal, ale ani náhodou, ani z velké dálky. A když tak slýchám nebo čtu ty jeho příběhy, tak vidím, jak ho to vlastně bavilo. On to dělal na schvál. Jo? Někdy to prostě nemá opodstatnění, to, co provedl, jak lidem ublížil, jenom proto, že mohl. Jo? No a jedna z těch věcí, teda, která provází tu jeho kariéru na Karvinsku, je to, že v okresním archivu po něm zůstaly dvě listiny formátu A5 a každá z nich je oficiální životopis. Jo? Já samozřejmě nemám žádný důkaz, jak se stalo, že tam o něm nic není, ale naštěstí jsou i jiné archivy a tam už ty věci jsou, takže já jsem pracovala primárně s nimi a on opravdu zůstal v historické paměti i lidí ve všech těch rodinách, kterým zničil život nebo jim ho velmi výrazně zkomplikoval, tak samozřejmě je Drahoušek Kolder zapsán velmi výrazně, takže no a já myslím, že to byla krásná zvuková kulisa tady k tomuhle panáčkovi. Já víte co, naschvál, kdo to jméno, jestli se můžu zeptat, kdo to jméno neslyší poprvé? No, legenda. A kdo se s ním setkal v knížce Karin Lednické poprvé? Je to legenda. No, děkuji moc krát. Já nechci fušovat do řemesla historikům Gromanovi a Stehlíkovi, kteří tady dneska večer budou přepisovat dějiny Opavy ve svém podcastu přímo nahrávaném. Nicméně je tady jedna osoba, o které se v Bílé Opavě, městě Bezručově, nemůžeme nezmínit. A to je samozřejmě tatíček Petr Bezruč, po kterém je tady pojmenováno všechno, na co si pomyslíte. On se také objeví v tvé knize, i když ne přímo osobně, ale objeví se tam jeho krásný verš. Jeho úžasná vršovánka, předpokládám, že je skutečná, reálná. Ano, ano, to je skutečně z Dravice, když byl Den horníku, takový ten historicky největší, na který přijelo 250 000 lidí do Staré Karviné, konkrétně do parku Zdeňka Nejedlého, tedy souputníka Bezručova, tak napsal skutečně Petr Bezruč Zdravici, která zněla: je dneska den horníků, to mám radost veliků. To je celé. Psalo se to s čárkama, aby to mělo regionální atribut. No a já, protože jsem strávila ty uplynulé dva roky opravdu s otevřeným Úvozem ludu a Novou svobodou, což byly regionální tiskové orgány komunistické strany Československa, tak jsem si nemohla nevšimnout, že Petr Bezruč tam figuroval v 50. letech opravdu velmi často a zhusta na titulní stránce. To se nedalo nepostřehnout a mně by přišlo asi nesprávné vzhledem k tomu, co jsem dělala, tady tohleto opomenu. Takže tam tomu věnuju určitý prostor tady Petru Bezručovi a tím, že vlastně byl do jisté míry prodlouženou rukou Zdeňka Nejedlého. Oni teda si domlouvali nějaké věci na té karvinské radnici a až bych skoro řekla, že do určité míry byl hlásnou troubou v 50. letech toho režimu. A bylo to zcela zjevné, nejenom tady prostřednictvím téhleté Zdravice a mně přišlo důležité to zmínit. Nápady pro Opavu se jmenuje taková akce, kterou tady organizuje Opavská radnice, tak možná můžeme přejmenovat k okresní knihovnu Petra Bezruče na okresní knihovnu třeba Karin Lednické? Ne, to by tady potom někdo seděl a říkal, co jsem udělala špatně. Ne, to není, já, pojďme se na ty věci dívat, třeba přepisovači to dělají taky, takže ono je někdy fajn podívat se na věci z jiných úhlů. Jo, to já nikomu neříkám, že Petr Bezruč nemá být nadále jeho oblíbeným autorem, mým teda nikdy nebyl, ale to není ten důvod, proč jsem to takhle napsala. Mně to přišlo důležité to tam říct, protože opravdu
bylo velmi zřídkavé, že by se Petr Bezruč k něčemu nevyjádřil, že by nepsal jakési zdravice tady tohoto typu, že když měl narozeniny, takže by nebyl na titulní stránce komunistického tisku, kde mu až skoro devoutně, jak to tehdy bylo zvykem, blahopřáli, protože on je ten, kdo v tom jede s námi a kdo nám pomáhá nastolovat ty lepší zítřky. No. Takže to si bych řekla, že tam opravdu patří. No. Ale já nemám ambici přeměnovávat knihovny. Já jsem na to malý pán. To byl vtip. Tak prosím vás... No jenom jestli, já tě znám. Krnovská kapela, taky z Krnova z pohraničí, tak jako my, zpívá v jedné ze svých písniček, měli jsme je tady několikrát jako hosty na Slunovratu, zpívá pohraničí není ničí. Ale ono to možná je i trochu tak, že pohraničí nejen, že je ničí, ale je každou chvilku od někoho jiného. Mění se pánové, vládci, režimy a vždy ten nový vyžaduje po místních obyvatelích vyjádření loajality, někdy dost dramatickým způsobem, a zároveň je trestá za to, že třeba taky pod nátlakem vyjádřili loajalitu k těm pánům předchozím. Já mám takovou svatokrádežnou otázku. Lidé z Karviné po tom roce 48, už tedy v té nové Karviné, vlastně nebyli vystavováni tak šíleným rozhodnutím jako v předchozích letech, kdy to, že se k něčemu přihlásili nebo nepřihlásili, mohlo znamenat pro ně třeba smrt nebo odsunutí. Stačilo tu loajalitu režimu pouze předstírat a oni mohli mít klid. Podle hesla plníte plán, dostanete na Vánoce banány a navzájem si nebudeme škodit. Je to tak, že ta DNA té staré Karviné se do té Karviné nové s jedním N už nepřelila, nebo v nějakých stopových prvcích tam ještě existuje? No, ono je velikánský rozdíl mezi tím, čemu říkáme autochton, to znamená člověk, který zůstal relativně na tom místě, třeba se přesunulo 10 kilometrů, ale tady je třeba si uvědomit, že tady nešlo o přesun těch 5-10 kilometrů do nových socialistických sídlišť, Stalingrad, Havířov, Poruba a tak dále, ale tady šlo o zpřetrhání kořenů, tady šlo o vlastně ztrátu identity. Opravdu jsem narážela na případy, kdy lidé se třeba po 30-40 letech harmonického manželství začali rozvádět, protože byli, najednou tam neměli co dělat v tom bytě. Oni byli zvyklí žít v domku se zahrádkou mezi sousedy a v té komunitě, ve které vyrůstali vlastně od malička, a najednou seděli v nějakém bytě, kde jim sice tekla teplá voda a splachoval záchod a kolem bylo všude bahno a úplně neznámí lidi. A tohle to je obrovská změna, takže ono to tam zůstalo, ale spíše v podobě jakéhosi žalu za tím, co bylo, už není. Opravdu ty vzpomínky na starou Karvinou jsou mnohdy velmi sentimentální. Já jsem nepotkala nikoho, kdo by s odstupem času to vynucené odstěhování vnímal jako posun k lepšímu. Oceňovali samozřejmě zpočátku ten komfort, ale pak zjistili, kolik za to zaplatili. No a do toho ještě přistupuje teda, jak si říkal, nakolik stará Karviná zůstala přítomna v té nové Karviné, tak ono se to ředilo, protože tady máme vlastně několikátou... Tyjo, tady se děje tolik věcí v té Opavě. To v Ostravě nemáme takový provoz houkače. Takže, abych se vrátila k té myšlence... Tak a já už teď održím, abych se vrátila k té myšlence. Tam tehdy následovala vlastně v 50. 60. a potom v každé další dekádě následovala další vlna toho, čemu dnes říkáme ekonomická migrace. To znamená, že tam se proměnilo úplně všechno. Složení obyvatelstva, způsob života, takže a navíc stěhování z těch kolonií do těch nových socialistických sídlišť neprobíhalo, takže by se třeba někdo snažil dodržet sousedství. To bylo naprosto chaotické. Tam se rozbíjely vlastně i rodiny. Mnohdy se stalo, že jedni šli do Karviné, do té nové, a druzí šli do Havířova, takže najednou je dělilo 20 kilometrů. Takže vlastně všechno se tam rozbilo a to, co tam zůstává, tak to teprve teďkom vybublává, protože ona je to opravdu extrémně bolestná. Tak jak o tom mluví, je to ta fantomová bolest. No. Už to nemám, ale pořád ta ztráta bolí. A to je něco, co vlastně vyvstává až teď, protože
ztráta toho příběhu vyústila v to, že spousta lidí o tom vlastně nechtěla ani mluvit, protože to nikoho nezajímalo. Společnost se tvářila, že tam to město vlastně vůbec nebylo a ti lidé to přijali. A teprve teď se to vlastně začíná vynořovat, což je jenom dobře. Tvé knihy jsou důkazem toho, že některé interpretace historie se uhnízdí natolik ve vnímání ať už laické nebo odborné veřejnosti, že s nima nepohne ani změna režimu. Nicméně přesto všechno jsou tady lidé, kteří nejsou schopni to, o čem ty píšeš, přijmout, protože je to bolí, ta reakce může být někdy odmítavá nebo dokonce může být nenávistná. Jsi na takové reakce připravena i ty? Já se teď neptám na to, jestli máš ty věci, o kterých píšeš, doložené, protože vím, že díky té dlouhodobé práci v archivech máš, ale myslím tím emocionálně. Člověk píše 8 let knihu, dost se u toho vydá a potom na konci, kdy si má užít teda ten úspěch, tak se začnou ozývat hlasy, které říkají, Lednická si vymýšlí. No, to miluju tady tohleto a ono to většinou je taková ta argumentace ad hominem, to znamená, že je to spíše osobní útok a nebo to jsou útoky takové, ona píše blbosti. A když se zeptám, kterou konkrétní blbost mají na mysli, tak jsem se nikdy nedozvěděla nic konkrétního. Je to spíše takové, když se to budu snažit opravdu chápat a nějak empaticky uchopit tady to, co se děje, tady tyhle ty reakce, které jsou fakt někdy nenávistné a velmi nepříjemné. Snažím se to uchopit a rozumím tomu, že člověk, který celý život prožije v přesvědčení, že něco bylo nějak, a má kolem sebe komunitu, se kterou se vzájemně ubezpečují, že takhle to bylo, tak když potom nakráčí opravdu Lednická a řekne, promiňte, ale ono to tak nebylo, tak chápu tu poplašenost, ale nemuseli by být u toho tak hnusní. Jo? Já mám k tomu takový příklad, když jsem cestovala už teď, třeba v uplynulé dekádě, jsem procestovala většinu zemí bývalého Sovětského svazu a potkala jsem tam spoustu 80-letých mužů, kteří, když jsem jim řekla, odkud jsem, tak oni úplně radostně jásali, téměř všichni radostně jásali a říkali, já byl v Čechoslovakii v 68. gadu. Jo, a já jsem zpočátku měla takovou tendenci vysvětlovat, že to je mýlka a že to bylo jinak a tak dále. A teď jsem viděla ty 80-leté muže, kteří vlastně to odmítají přijmout, protože já jim bořím nějaké jejich celoživotní přesvědčení a v té chvíli jsem si uvědomila, že vlastně je to zbytečné to, co dělám, protože co tím dokážu, jo? Takže je to taková ambivalentní situace tady tohleto, co ještě jo a co ještě ne a pro mě je naprosto jasným lomítkem to, kdy ta lež nebo ten mýtus nebo nějaká ta verze historie, která není pravdivá, kdy to ubližuje. A jsou ty situace, kdy to opravdu ubližuje dodnes těm lidem, protože ta rodina se s tím traumatem třeba nespravedlivého osočení z kolaborace a vleče se to s nima v několikáté generaci. A nikdo s tím nic nedělá a opravdu je to pro ně velmi traumatické. Je to neodreagované trauma, které se přenáší z generace na generaci a tam mi přijde jednoznačně správné teda někomu třeba ten domeček, který nestojí na pravdivých událostech, tak tam cítím povinnost ho rozbít. No. Takže snažím se to takhle řešit a je pravda, že ty útoky jsou někdy tak hnusné, že fakt ležím na gauči a koušu si zoufalstvím nechty. No. Jak ty víš, no, já jsem ti párkrát volala, že? No a je teda z Lednické na Karviné politikum? Dva paní primátoři říkali, že jo. A jak se v tom cítíš? To je otázka zbytečná, ale tak položím ji přece jenom. No tak necítím se v tom úplně dobře, protože já se pořád ještě cítím spíše spisovatelkou. Moje politické ambice jsou 0-0 nic, ale tím, jak vlastně hýbu některými tématy. Ona ta zahlazená historie je velmi účinný nástroj k tomu, aby si člověk mohl dělat, co chce. Jo, protože když nevíme, že tam bylo třeba město, nebo když nevíme, že se v Životicích stalo něco strašlivého, tak si tam můžeme naplánovat svoje biznisy a nebo nějaké jiné záměry. No a potom přijde Lednická a řekne, promiňte, jako nemůžete stavět přece silnici přes pomníčky, kde se staly vraždy. To můžete rovnou naplánovat silnici přes Lidice třeba, jo? To by bylo stejné. A oni se zlobí, protože už jsou na to téměř připraveni, no, takže proto se stalo z Lednické politikum, ale to je jedna z těch jeden z těch příkladů, o kterých jsem mluvila před chvílí, protože tady tohle to prostě odporuje morálce. Jo?
A zase jsme u toho, protože já pracuji přímo s těmi lidmi, já se s nima stýkám, my s mnohými máme velmi osobní vztahy, když s nimi mluvím, s těmi pamětníky, a když stojíte například s panem Dudou, kterému by tady tahle ta silnice měla vést přes pole, těsně u plotu, a vykácet les a povalit pomníček jeho táty, kterému mu před jeho očima zastřelilo gestapo. A on tam naprosto nešťastně stojí a je z toho úplně konsternovaný plným právem. No tak tam mám pocit, že teda bych asi bylo dobré říkat nahlas, že tohle se nedělá. Tvoje trilogie začíná prvním dílem ve chvíli, kdy se tradiční společnost mění ve společnost moderní, vznikají státy na národním principu, vznikají hranice, které třeba v jednu chvíli začínají být nepropustné, zkrátka dobře, mění se celý svět. Ten proces někdy bývá charakterizován jako přechod od modernity k nacionalitě a od nacionality k bestialitě. My jsme si po roce 89 chvíli naivně mysleli, že jsme se ocitli na konci dějin, že všechny ty hrůzné příběhy, o kterých píšeš ty, už se budeme dozvídat pouze z učebnic dějepisu nebo z literatury. A že zkrátka dobře tyhle ty věci končí. Ukazuje se, že to tak není. Ty nepochybně sleduješ vývoj ve světě a taky v Evropě. A na našich hranicích nezačínáš mít strach, že všichni ty démoni toho nacionalismu nejenom, že neodešli, ale mají tendenci se zase po nějaké době vracet třeba ve vnucích nebo pravnucích hrdinů z tvých knížek? No jejda. Ona už o nich dneska byla částečně řeč, samozřejmě, protože vnímám to velmi, velmi intenzivně a to je můstek k tomu, co já říkávám velmi často, když se někdo pozastavuje nad tím, proč se věnuju historickým tématům a nedělám něco užitečného, co by se týkalo současnosti, tak vlastně už samotná ta otázka v sobě obsahuje odpověď, protože zlo by se mělo rozpoznávat v tom počátku, kdy ještě malé, kdy se klube, a to bez znalosti toho, jak to bylo dříve, je velmi obtížný úkol, možná až nerealizovatelný, takže já s těmi extrémně vybuzenými čidly teďkom po těch 8 letech práce, tak mnohokrát si říkám, hele, tohle je jako přes kopírák. Jo, je to velmi, velmi časté a samozřejmě, že mě to děsí, jo, ale to je takový ten, vy, kteří jste četli druhý díl Šitmého kostela, tam je ta scéna, ve které se vlastně pojednává o tom, o čem my teď mluvíme. Tam je Jurek, který s nástupem nacismu v Německu Hitlerovi už se začíná dařit a už opravdu jede. A všichni strkají hlavu do písku a říkají, to je daleko, to se nás netýká, teď to je v Německu, my tady nic, u nás se nic takového nestane. A ten Jurek se u toho strašně vzteká a nadává jim a říká, musíte to vidět, tohle to nás přece ovlivní, jenomže on zůstává sám a já mám pocit, že i tohle to se velmi často opakuje. Že tak nějak zapomínáme, že ta největší zla v historii lidstva začala tím, že někde nějaký divný chlápek něco říkal na rinku nebo v hospodě. Takže tohle to je to nosné téma a pak mám na to vybuzený ty čidla, takže vidím, že ty paralely tady fakt jsou. No. Sorry, ty vypadáš úplně strašně nešťastně, když jsem to řekla. Ne, no tak všichni bychom měli být trošičku nešťastní, ale alespoň natolik trošku nešťastní, abychom třeba uměli zareagovat a měli ty čidla stejně jako ty. Tvoje knížka končí takovou, kdo jste to četl, tak už ví, to končí takovou velice krátkou, ale pro mě velmi silnou kapitolou. Nejmladší hrdinka tvé ságy chodí vlastně po tom prázdném místě, kde kdysi stálo to honosné město a dneska tam jsou jenom odkalovací nádrže a nějaké náletové dřeviny. A říká, z krajiny uhlí se stala krajina frustrace, zůstaly díry v zemi a díry v duši. Byla snaha, aby si svojí knihou, svojí trilogií ty díry v duši alespoň trošku těm lidem zacelila, zhojila? A má vůbec literatura takovou sílu? Ano, jedním z těch nejsilnějších impulzů, které mě přiměly k tomu sednout a psát, a to jsem ještě nevěděla, že mi to zabere 8 let, ale byla taková, fakt bych řekla, vnitřní potřeba dát hlas lidem, kteří vůbec nejsou slyšet.
právě tady tihleti lidi, na které všichni zapomněli a společnost se tvářila, že se jim vlastně nic nestalo, že tam to město nikdy nebylo, že mnozí z nich 40 let opravdu dřeli a opravdu poctivě dřeli a na tom není nic špatného, ono je trošičku zprofanované, to jsou sloví poctivá práce, ale já bych ho ráda rehabilitovala, což třeba i tímto činím. A ti lidé najednou mají pocit, že na ně všichni zapomněli, to jsem slyšela mnohokrát tady tuhletu větu, na nás všichni zapomněli a koukají na nás přes prsty a protože se to týká i mojí rodiny, tak najednou v tom začal být i takový ten motiv toho osobní, zastat se těch svých lidí a pak těch lidí přibývalo, kterých jsem se vlastně zastávala, protože ten příběh byl totožný nebo velmi podobný. A ano, tady tohle to byl ten hnací motor, který byl vlastně asi nejsilnější, protože kdykoliv jsem padala na hubu, tak jsem si představila některý z těch příběhů a řekla jsem si, tak pro tebe to udělám, pro tebe to stojí za to do toho jít znovu, takže jo, tohle byl nejsilnější motiv. My jsme se s Karin domluvili, že dáme taky prostor vám na dotazy, takže já se na závěr našeho povídání s vámi podělím o jednu historku. Ta historka už je několik let stará, odehrála se ještě před vydáním druhého dílu Šik mého kostela, kdy nás partu organizátorů festivalu Slunovrat Karin provázela vlastně po tom místě, kde kdysi stálo to krásné, velké, honosné město. A teď tam jsou jenom ty náletové dřeviny a ty odkalovací kaluže a ty různé nepořádky a podobně. Ale v tom vyprávění od Karin před náma ty honosné budovy zase se stávaly z popela, alespoň virtuálně, a zapidlovaly se těma postavama, o kterých ona píše. My jsme po několika hodinách, Karin říkala, vemte si pořádnou obuv, protože budeme se brodit nějakýma močálama a tak dále. Po několika hodinách té zajímavé procházky s úžasným výkladem jsme tedy docházeli až přímo ke Šikmému kostelu, který se už tehdy stal takovým malým poutním místem, protože čtenáři se tam jezdili koukat na ten Šikmý kostel, jestli je skutečně šikmější než Šikmá věž v Pise. Zkrátka dobře, úspěch té knihy tam přitahuje stále více a více lidí. A když jsme přicházeli ke kostelu, tak z jedné skupinky turistů, kteří tam stáli, se odrila paní, která Karin poznala, přišla k ní, strašně silně ji objala a tak ji dlouho objímala se slzami v očích. Musím říct, že i na mě, na okoralého cynika, to tehdy jako udělalo ohromný dojem, byl to jako fakt jako silný okamžik. Karin, ty si na to pamatuješ určitě, že jo? Pamatuju, no. Ono se to tehdy stalo vlastně takhle poprvé, kdy jsem zažila takhle emocionální chvíli, protože ono to bylo po covidu, takže to jsme byli trošku zavření, takže tam to zpoždění bylo a tehdy se to stalo poprvé, kdy ta paní stála, objímala mě, plakala a říkala mi do ucha děkuju, protože se mi vrátila to město, že? Ona byla jedna z těch, kteří tam bydleli a pro mě se to od té doby stalo mnohokrát, naposledy včera na besedě v Havířově a nikdy to nepřestane být emotivní, protože za každým tím člověkem je jeden ten příběh, kdy se těm lidem stalo něco opravdu strašného a po několika dekádách někdo řekne, to město tady bylo, vy máte pravdu, vy máte právo být smutní, takže tohle to lidé vnímají přesně takhle a vlastně se vracíme okrikou k té hlavní motivaci, o tom, o té náplasti na tu díru v duši, no. Takže já bych řekla, já snad to nezní strašně velkohubě, ale já bych řekla, že tohle se ukazuje, že literatura má to sílu. Hostem festivalu Slunovrat je Karin Lednická. Děkuji mnohokrát. Děkuji.